Natalii je 30 let, Fabianovi 33. A tohle má být definitivně jejich poslední závod v jejich kariéře. Znovu nás čeká pohled na Malého prince a jeho růži. Natalie Pešalatová a Fabian Burza. Další z krasobruslařů, kteří si mohou říct, že se jim jejich úplně poslední amatérské soutěžní vystoupení opravdu povedlo. Měli ve skvělém tempu
s velkou chutí. To nadšení, ta chuť předvést celý ten tanec a pobavit diváky a zaujmout je, vtáhnout je do příběhu, bylo patrné od začátku až do poslední zvedačky celého tance. Francouzské tance na ledě, to jsou samozřejmě Anisinová s Pejzeratem, to jsou Delobelová s Schönfeldrem, ale skoro bych řekl, že opravdu až Nathalie Péchalátová s Fabianem Burzatem nám vytrvale předváděli opravdu takovou tu francouzskou chuť tanců na ledě. Já si myslím, že tady Spielband vymyslel zase velice vtipně pro závěr kariéry tohoto skvělého francouzského páru Malého prince, co vymyslet pro Francouze. Jejich jednu z nejpůvabnějších knížek, kterou jsem kdy četla. A tady myslím si opravdu Fabián dobře Nathalie ochočil jako tu lištičku. A mně se tedy líbila i to takové zajímavé propojení těch jednotlivých hudebních doprovodů, i když normálně to nemám příliš v lásce, tak tady zazněl ten krásný krásná Rodriguezová hudba v té pomalejší části a potom nakonec proč ne prosočit ruská častuška. Malý princ nemá nějakou vlastní hudbu, takže skloubit tyto zajímavé a různě tempově odlišené části bylo také velmi vtipné a na závěr nejstarší pár soutěže, už 33-letý Fabián a 30-letá Nathalie, udělali krásnou tečku za svou celou kariérou. A já doufám, že na medaily dosáhnu. Moc bych jim to přál. Ale dnes opět budeme moci říct pravděpodobně po skončení závodu, že byly pouze 3 medaile a že bylo víc párů, které by si je zasloužily. Některé zkrátka budou muset jít na prázdno. Uvidíme, kdo to nakonec bude. Teď je to samozřejmě jasné první místo. 107 bodů a 17 setin za volný tanec. To je výrazně nejvíc, co kdy dostali. Ale nepovedl se jim tak úplně krátký tanec. Vzpomeneme si tam na Fabianovo zaváhání při Twizzlech. Takže ten součet tak perfektní není. Na olympiádě dostali o něco málo víc. No a může být